prvom rade chcem povedať, že vy stále ešte nechápete, ako funguje YouTube. A toto je odkaz pre všetkých mojich hejterov a pre všetky moje hejterky. Ďakujem vám za vaše dislajky, za vaše komentáre, zvyšujete mi tým skóre, moje videá sa stávajú viditeľnejšie, ďakujem. Vravel som už o tom v jednom videu, ako funguje YouTube, lajky, dislajky a tieto somariny, ale teraz nechám, aby to zaznelo z úst niekoho iného. Ale aby ho ukazoval dál, aby vlastne ho dál propagoval sám přímo YouTube, tak je potřeba v podstatě tři věci, které je potřeba docílit a splnit. V první řadě je to nějaká interakce s videem. A ta může být hrozně malá, což znamená třeba palcování. Což znamená, když vy u toho videa, co je paleček nahoru, paleček dolů, a vy když ten paleček zatrhnete, a teď je hodně zajímavý, že je úplně lhostejné, který ten palec vy zatrhnete. Jestli nahoru nebo dolů, to je jedno. Ale když ho zatrhnete, tak to YouTube zaznamená a samozřejmě jakékoliv video, které z jeho pohledu vyvolává nějaké reakce, tak už ho začne vyhodnocovat jako, že by mohlo být dobrý i pro další diváky. Úplně to samé se týká i komentářů. Pokud vy video komentujete, tak zase z pohledu YouTube se jedná o zajímavé video a má větší tendence ho dál propagovat v rámci svých vlastních kanálů. No a na záver, jasný odkaz. Velký! Větší! Největší!